prázdniny, lenošení, horko, koupání a písečná pláž. A také nějaký ten drink. To všechno neodmyslitelně patří k létu. A to všechno také nabízelo oblíbené přírodní koupaliště, které provozoval na horním rybníku pan Ladislav. Jenže jím spravovaná pláž na břehu rozsáhlé vodní plochy letos zůstala navzdory vysokým teplotám prázdná. Co se stalo? V červnu, na samém začátku sezóny, totiž pan Martin zamořil horní rybník fekáliemi a způsobil tak panu Ladislavovi nedozírné škody. Nebo to bylo jinak? Martin tvrdí, že je nevinný, že to nebyl on, kdo rybník znečistil. Jak tedy v tomto letním sporu s mrazivými důsledky rozhodne soudkyně Barbara? Nechte se překvapit. Dobrý den, děkuji vám, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci žalobce Ladislava Boháče proti žalovanému Martinu Vošahlíkovi o žalobě o náhradu škody podle paragrafu 2910 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane Boháči, postavte se prosím. Tak, vytrváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji rád pozměnil, doplnil? Ne, já na svoji žalobě trvám. Přesně tak, jak byla posláno. Přesně tak. Ano. Děkuji, můžete se posadit. Ladislav Boháč je provozovatelem přírodního koupaliště na dohled od 5000ového městečka Chlumec. Rok co rok vítá návštěvníky na písečné pláži svého koupaliště, které je vyhledávaným cílem jak místních obyvatel, tak lidí ze širokého okolí. Koupaliště je Láďova vášeň. Tráví tam celé dny a snaží se, aby podnik poskytoval zákazníkům co nejvyšší komfort. Jenže letos se všechno nějak pokazilo. Nechápu, proč to celý hodil na mě. Já jsem v tom nevině. Rybník jsem nikdy neznečistil. Buchý, kdo to byl. Jako, a na břehu je spousta dalších chatek, takže to mohl být kdokoliv z nich. A on prostě jde a dá to k soudu. To je prostě sprosťárna. Pane Vošahlíku, postavte se, prosím. Vaše stanovisko k podané žalobě je souhlasné či nesouhlasné? Souhlasíte? No, já rozhodně nesouhlasím. Nesouhlasíte. Děkuji vám. Můžete se posadit. Martin jezdí s fekálním vozem a obsluhuje chatové oblasti, kterých je v okolí města nespočet. Práce má jako na kostele, výdělky slušné, a tak si pořídil chatu na břehu horního rybníka, přímo naproti přírodnímu koupališti. Bohužel k ní občas zajede i se svým fekálním vozem a proto je dnes v celé kauze hlavním podezřelým. Vypustil mi ten svůj hovnocus do rybníka. Zprasil mi ho, jak zákon káže. Vyčistil jsem ho na vlastní náklady, ale stejně ke mně lidi přestali chodit. Kdo mi to teď nahradí? Celý podnikání mi tím zničil. Pane doktore, předneste prosím žalobu. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, můj mandant provozuje koupaliště u horního rybníka v obci Chlumec. Nyní se domáhá náhrady škody, která mu vznikla jako ušlý zisk, když musel v důsledku jednání pana žalovaného nechat tento rybník vyčistit, zrušit několik naplánovaných hudebních produkcí a také se mu snížil zisk z prodaných vstupenek na předmětné koupaliště. Žalovaný si počínal hrubě nedbale, když čistil svůj fekální vůz a dovolil, aby se znečištění z toho vozu dostalo do inkriminované vodní nádrže. Od té doby se návštěvnost jím provozované relaxační zóny rapidně snížila a žalobce musel vynaložit vyjmenované náklady v celkové hodnotě 100 000 korun. Děkuji. Tak, děkuji. Tak, pane Boháči, postavte se, prosím. My jsme v úvodu, tedy z úst vašeho právního zástupce, vyslechli, že jste byl poškozen, že pan Vošahlík vám poškodil vaše podnikání. To můžete potvrdit, ano? No, samozřejmě. Paní soudkyně, já si myslím, že každý z nás by měl nést následky za své činy. To znamená, i tady pan Vošahlík by měl nést následek za svůj čin, co způsobil, a myslím si, že za toto by měl být, to je můj názor, po zásluze potrestán.
Dobře, je to váš názor, i když trošku všeobecný, ráda bych slyšela nějaké konkrétní argumenty. Vy podnikáte, čím se zabýváte, ráda bych, abyste shrnul celou tu situaci nějak konkrétněji. Tak já jsem původem grafik a mám pronajaté koupaliště, ano. Vlastně horní koupaliště na rybníku a provozuji tam vlastně relaxační zónu, různé věci tam provozuju, co se týče vlastně koupání. A když je pěkné počasí, tak jelikož je to jediné koupání široko daleko, tak tam chodí docela dost lidí. To znamená, že vaše koupaliště je populární, ano? Tak samozřejmě, že je populární. Chodí tam vlastně jednak místní lidé a jednak tam chodí přes polní a turisti, protože tam za rozumný peníz jim tam dokážu nabídnout jako velice dobré služby. Tam není vlastně žádné jiné vyžití, protože tam není žádné jiné koupaliště, není tam řeka, není tam ani žádný jiný rybník. Dobře, to znamená, že celé město chodí k vám, takže nejedná o nějaké wellness aquacentrum, nějaké vyšší úrovně. To je ne, to... je to v podstatě přírodní koupaliště. Přírodní koupaliště. Je tam vlastně koupání bez vlastně chloru, bez nějakých příměsí. Takže vlastně vytvořeno z rybníku. Vytvořeno z rybníku. Kolik stojí vstupenka na vaše koupaliště, jenom abych měla představu? V podstatě koupání, samotný koupání je tam za pakatel. Celodenní vstupenka stojí 50 korun, odpolední pak už jenom 30 a děti do 6 let a důchodci nad 70 let mají koupání zcela zdarma, což si myslím, že je výhoda a docela to využívají. Ale hlavní zisk, která je na bufetu, který tam provozuje. Co ještě kromě toho všeho vaše koupaliště nabízí? Tak nechal jsem tam vybudovat dlouhou písečnou pláž. Udělal jsem tam vlastně stoly na ping-pong. Je tam vlastně beach volejbal. Je tam posezení, dá se tam vlastně grilovat. Lidi si tam zajdou na pivko, můžou si tam dát zmrzlinu. Různé nápoje, v podstatě funguje to tam úplně perfektně. Vyžití pro malé děti perfektně. Tam určitě je také. Je tam určitě tak vyžití, jsou tam prolejzačky, jsou tam různé atrakce pro děti, nafukovací hrad. Tak, když shrnete své obvyklé příjmy ze vstupného a z prodeje v kiosku, jaké tak samozřejmě, za sezónu zhruba jsou? Bylo to sezónu od sezony, protože samozřejmě někdy prší, někdy zase je naopak velký vedro, dělají se tam ve vodě synice, ale když to vezmu plus minus, tak od nějakých 400 do 700 tisíc korun vlastně byl zisk z toho koupaliště. Dobře, letos tedy situace byla jiná, jaké byly letos v podstatě vaše zisky? Byla jiná, ty zisky byly zhruba čtvrtinový díky tady panu umělci. To nebylo kvůli mně. Ale bylo. Nezapíraj. Říkám, že nebylo. Nezapíraj. Měj si tam ten svůj hovnocuc. Tak a v tuto chvíli se dostáváme k tomu, co se vlastně stalo. Dostáváme se k meritu, takže ráda od vás uslyším, co se přihodilo. Totiž tady pan Hošáhlík jezdí s hovnocucem, teda s vozem, který vyváží výkaly. A jak bydlí to? Na horním toku rybníka. Souvisí tedy? To souvisí tak, že vlastně on má vozidlo, kterým vyváží septiky vlastně v té naší chatové oblasti tam. A bydlí na horním toku rybníka a ten svůj vehikl parkuje u baráku. A když ho potřebuje umejt, tak si s tím sjede k rybníku a tam vehikl, se ho umeje. A když ti vyváží mýmky všecko, tak to ti nesmrdí. Když budu to chtít, si nám si úplně jinou dopravu no, na tohleto. Jasně. Dobře, pane Boháči, to znamená, vy jste podle toho, co jste právě řekl, k tomu se podrobněji dostaneme, ale podle toho, co jste právě řekl, jste se jednoho rána probudil a zjistil jste, že máte znečištěnou. Tak, já jsem přišel znečištěnou vodu. Tak, já jsem přišel jednou krásnýho dne k rybníku a když to řeknu, plavali na něm jak bojky, prostě bylo to znečištěný fekáliema. Dobře, a vy jste okamžitě usoudil, že to jsou fekálie, tedy no, abych samozřejmě, použila protože vaše slova z auta pana, ne ode mě. Pana jako nikdo jiný tam nejezdí s tím fekálním vozem a hlavně na to jsou svědci, že ty jsi tam ten svůj vehikl mil. Já jsem tam nikdy nejezdil. Ale jezdil. Nikdy. Dobře, když jste zjistil, co voda v rybníce obsahuje, jak jste reagoval? Samozřejmě nic jiného mi nezbylo, než zavolat odbornou firmu a ten rybník nechat na vlastní, na moje náklady vyčistit a to nestálo malý peníze. Stálo to 100 000 korun. Ale stejně, protože se to rozkřiklo, že mi tam plavou
Takže stejně se ke mně nikdo koupat nechodil. Potom až na pár teda z místních ani ťuk, ale až na pár turistů a ty lidi, kteří o tom nevěděli. Dobře ti tak. Zničil jsi mi celý podnikání. No jasně, to víš, že já se dostanu právě k tomu, co jste řekl, zničil jsi mi celé podnikání. Vy jste řekl, že se vaše příjmy propadly asi na čtvrtinu běžného příjmu, který v příznivém roce činí zhruba 700 tisíc korun. Zhruba 700 tisíc korun, ano. Tam byl ten rozptyl od 400 do 700 tisíc, že jo, takže příznivý rok 700 tisíc korun. Přesto požadujete jen 100 tisíc korun. Z jakého důvodu? Tak to je v podstatě, těch 100 tisíc korun je za sanaci toho rybníka. A to jsou vlastně přímé náklady, které já jsem vyložil, které já jsem vlastně musel vzít ze své kapsy a já to můžu doložit fakturou, není problém. Ale ty příjmy v podstatě, o kterých jsme teď mluvili, tak ty jsou jaksi nedoložitelné. Já ti splatit nebudu, na proto, to zapomeň. Drž zobák, ti říkám. Proto vlastně požaduji tady po pánovi jenom 100 tisíc korun. Dobře, požadujete pouze 100 tisíc korun, nicméně požadujete po panu Vošahlíkovi 100 tisíc korun za to, že jste musel vyčistit svou nádrž, nebo tedy ten rybník. Ano, protože on mě zkrasil. Ano, a jak jste si tím jistý, že to byl právě on? No tak, je tady plno svědků. Je tady plno svědků na to, že si tam ten svůj hovnocucu to rybníka meje. To je váš jediný důkaz. Jediný důkaz je to, že mi je své auto. No tak já jsem ho tam sám viděl a vidělo tam plno jiných svědků. Dobře, snažil jste se tu situaci s panem Vošahlíkem prodiskutovat, hovořili jste spolu o tom ještě, než jste podal tuto žalobu? Tak samozřejmě jsme o tom hovořili, ale s panem Vošahlíkem prostě nebyla o tom řeč, absolutně. No jasně. Nechtěl se mnou komunikovat. Mimo soudní cesta nebyla ne, možná. Vůbec, nechtěl komunikovat. Já nic platit nebudu, pořád si stál za svým, že nic neudělal, ale já jsem přesvědčen, že ano. Dobře, vy si stojíte stoprocentně za svým, jste přesvědčen o tom, že tu vodu v rybníce vám nebo v tom koupališti, kam chodí celé město, ano. Znečistil ano, právě. Já jsem... Vošahlík, dobře, děkuji, mě to bude. Stoprocentně jistý, že to bylo. Uvidíme, zdali protistrana vaše stoprocentní jistotu mi vrátí. Tak děkuji vám, mě to bude stačit, můžete se posadit. Pane doktore, předneste své vyjádření k žalobě, prosím. Děkuji. Vážený soude, můj mandant naprosto odmítá nařčení žalobce. Nedopustil se totiž žádného jednání, které by mělo za následek znečištění vody v rybníku a není tudíž zodpovědný za jeho údajně ušlý zisk. Pokud je snad žalobce v nějaké ztrátě, pak je to pouze v důsledku jeho manažerského selhání či v důsledku jednání třetí osoby, ale můj mandant se důrazně o celé situace a způsobené škody distancuje. Děkuji. Tak, děkuji vám. Pane Vošahlíku, postavte se prosím a je vaše chvíle, můžete se ke všemu vyjádřit. Paní soudkyně, já se v podstatě nemám k čemu vyjádřit, protože já jsem to nevinně prostě, já jsem nic neudělal. Dobře. Já jsem si do toho rybníka asi sám, ne nakonec. No to určitě ne, ale prostě tady Láďa tvrdí, že se mu prostě znečistil rybník. Ale není to pravda, nic takového jsem neudělal. Prostě autem jsem tam nikdy nejel. Takže já nevidím důvod a nemá jediný důkaz proti mně. Dobře, vy jste slyšel, o co se opírá, vidí vás tam hodně lidí, jak myjete své auto. To jste vyslechl, ty argumenty. To jsem sice vyslechl, ale já jsem tam nikdy nejezdil. Dobře, dostaneme se ke konkrétním a věcným otázkám. Vy jste majitelem pozemku bezprostředně sousedícím s rybníkem pana... Ano, to sice jsem, ale jsem vlastně přímo naproti koupališti na druhé straně rybníka. A můžu říct, že nejsem jedinej, protože tam je několik baráků, spousta chatek tam je. A vlastně to není přímo u rybníka, ale je to na takovým vyvýšeným místě. Dobře, ale zatím jsem vyrozuměla, že to je bezprostřední blízkosti. Vy říkáte, ano, že to není... Ano, dobře, to. Tak jak je situován váš pozemek? Řekněte konkrétně, prosím, abych si to dokázala představit. Mám tam prostě parcelu, mám tam chatu, takový letní byt. Je to prostě, okolo rybníka je cesta, kde vede ano. I turistická stezka. Ano. Nad tím jsou vlastně pozemky zahrady a nad těma zahradama až jsou baráky. Takže vlastně musíte pak, když jdete k rybníku, tak já vlastně sejdu z baráku, projdu zahradu, sejdu po pár schůdkách a dojdu vlastně na takovou polní cestu, kde vede prostě turistická dobře, stezka. Je to na druhé straně toho na druhé straně naproti koupališti. Ale nejsem jediný, těch baráků a chatek je tam spousta. Je pravdou, že se živíte tím, že jezdíte s fekálním vozem? Já sice chápu, že to je docela zvláštní podnikání,
ale... Já vůbec nekomentuji, jaké je to podnikání. V každém případě, s tím fekálním vozem jezdíte také na parcelu kolem rybníka, na svou parcelu kolem toho rybníka? Ano, jezdím, vím, na co asi narážíte, ale nejezdím po té polní cestě, ale vlastně nad těma parcelama, nad těma barákama je oficiální komunikace. Normální asfaltová cesta, kde já mám plácek, prostě, kde tam prostě zastavím auto a nechám si ho nahoře. Na Dobře, barátek. To znamená, že dolů nezajíždíte. Dolů určitě nezajíždím, ano. Nikdy. Nezajel jste tam ani v době, kdy došlo k tomu znečištění vody? Ne, nezajíždím. Kecá, prostě, zajíždí tam, mám si toho smraďocha meje. Já to je to popírám prostě. Tam nezajíždím. Si toho smraďocha dole meješ. No, jasně, můj smraďoch, ale tvoje jímka je pak šťastná, viď? Moje jímka je šťastná, já jsem můžu být na jinou smraďocha. Jasně. A tobě to tady vůbec nestojí. Už jste si všechno sdělili, pánové. Konkrétní otázka, prosím o konkrétní odpověď. Mohlo se stát, že byste fekálie ze svého vozu vypustil přímo do rybníku, kde provozuje pan Boháč své koupaliště? Ne, v žádném případě. Ale to by se teda mohlo stát, protože ty jsi normální prase. Ty jsi tohleto vycucal z prstu prostě. Vycucal jsi to z prstu, já nevím, kde tohleto bereš. Jsou na to svědci. Teď na to jsou svědci. Plno svědku na to je. Najdi si prostě konečně pravýho viníka, ne mě. Dobře, v každém případě pan Boháč tvrdí, že těch fekálií bylo velmi mnoho. Ten rybník byl naprosto znečištěn. Jak si vysvětlujete, že se tam ty fekálie dostaly? Podívejte se, jak jsem říkal, je tam spousta baráků, spousta chatek. A já si myslím, že ten nejmenší problém, když někdo bude chtít třeba ušetřit nebo se někomu pomstit, co já vím, a prostě vypustí jímku prostě do rybníka. Myslím tě, kdo by mohlo to dělal? Se to stát? Kdo by to dělal? Tohleto? Je tam spousta chatařů, vem si to, Láďo, že minimálně půlku tam jsou, je tam náplava a my vůbec ty lidi ani neznáme. Ale nesmysl. Ty prostě vidíš vyniká jenom mě. Je to nesmysl. Ne. Já jsem to neudělal. Jsou na to svědci. Dobře, takže vy se cítíte absolutně nevinný. Absolutně tvrze, nevinný. S tvrzením pana Boháče, že byste ten rybník znečistil. Vy nesouhlasíte, obvinění odmítáte. Ano, odmítám. Já si osobně myslím, že to prostě musel být někdo z katařů, nebo nevím. Ty si osobně myslíš. Dobře, náhradu škody platit nemáte. Nebudu platit nic. Dobře. To zaplatíš, posypíš. Ne. Tak, mně to bude stačit, děkuji, můžete se posadit. Pane doktore, máte otázky? Ovšem. Tak, prosím. Děkuji. Pane Bošahlíku, mohu vás poprosit. Vy tedy jednoznačně tvrdíte, že jste fekálie do rybníku nevypustil, ani jste se svým fekálním vozem k tomu nepřiblížil, k tomu rybníku, k vodní hladině. Je to nepřiblížil, tak? Nejezdil jsem tam, prostě neudělal jsem to. Dobře, ale vy jste ve vašem okolí, dá se říct, tam, kde bydlíte, široko daleko jediný, kdo takový vůz provozuje. Jste si toho vědom? Ano, jsem si toho vědom. Nebo víte snad o někom jiném? Ale to neznamená, že jsem to udělal já prostě. Já jsem to neudělal. Jenže vy k tomu máte důvod, pane Bošahlíku. Já k tomu říkám žádný... to správně? Já nevím, co mluvíte. Dobře, vy nemáte mého mandanta příliš v lásce, je to tak? On mě taky ne. Já myslím, že je to vzájemný. Zcela jednoznačně, pane Bošahlíku. Vyhrožoval jste mému mandantovi? To si nepamatuju, ne. Nepamatujete si? A na jaře, letos na jaře, v hospodě, místní hospodě, před několika lidmi, jste vyhrožoval mému mandantovi, že se mu pomstíte. Dokonce jste mu přímo řekl, jak. Vy jste prohlásil, že mu do vody vypustíte celý obsah svého vozu. Vy si to nepamatujete? Ne. Ale já to je jsem vaše škoda. Neříkal. To je vaše škoda, protože při nejmenším dva sousedé si to pamatují. Paní předsedkyně, ty svědecké výpovědi jsou součástí spisu. Ano, děkuji za konstatování. Takže jak to bylo? Vy jste vyhrožoval mému mandantovi a měsíc na to jste tu výhrušku realizoval. Když se začala koupací sezóna? Samozřejmě, počkal si na koupací sezónu. Já si osobně myslím, že si to udělal on sám, akorát aby to na mě hodil. A proč já by jsem nic takového neudělal. Pane Bošahlíku, proč by to dělal? Byl jsem nějak pojištěn nebo něco takového? Svoje pane doktore, najděte si jinýho viníka, ne mě. Já se ptám vás, pane Bošahlíku, vy jste chtěl, aby můj mandant přišel o většinu příjmu? To se vám povedlo. Je mi to jedno a neudělal jsem to. Nevidím prostě jediný důvod, proč bych Láďovi něco platil. Paní předsedkyně, já nemám další otázky tady. Myslím, že další otázky jsou zbytečné. Své tvrzení opíráme jednak o ty svědecké výpovědi, které jsem již před chvílí zmínil, a také i o skutečnost, že pan žalovaný skutečně jediným provozovatelem takového vozu. Není jediný důkaz. Okolí. Děkuji, nemám další otázky. Tak děkuji vám. Pane doktore,
Vy jste dozajista spraven o tom, že jsou tady svědecké výpovědi. Dozajista jste si vše prostudoval. Ano, jistě, jistě. Máte k tomu co říci? Ano, budu pokračovat výslechem svého mandanta a jistě se dobereme k podstatným věcem a vneseme do tohoto případu světlo, řekl bych. Dobře, vnášejte tady světlo, prosím. Děkuji. Pane žalovaný, protistrana tedy tvrdí, že to úmyslné vypuštění fekálního vozu do toho rybníka, že to měl být jakýsi akt msty z vaší strany. Ono to ale nezaznělo, že důvod se mstít má také pan žalobce vůči vám. No určitě má důvod. Samozřejmě. A sice jaký? Protože mi dluží peníze a to je jako docela velký balík. Ježiš, těch pár korun, promiň. No, ono to není pár korun, no, ono není. Je to kolik? Je to 20 tisíc. Ano, ono je to 20 tisíc korun, to není úplně... Zkrachoval. A dluží mi je už pěknou dobu a do dneska jsem je neviděl zpátky. Ano, šlo o to, že vy vyvážíte septik také na koupaliště, čili tak to jste učinil v případě právě pana žalobce. A vy jste tu práci tedy odvedl a peníze jste dosud nedostal. Ne. Následně jste se kvůli tomu pochopitelně pohádali. Přibližte nám v krátkosti ve současnosti tu hádku. Potkali jsme se prostě v hospodě a jak jsem říkal, prostě na jaře jsem mu to vyvezl, uteklo jaro, podzim, prostě jsem mu urgoval, že mi těch 20 tisíc dluží, že nejsem charita. Teď si jako to najednou to pamatuješ, viď, tu hádku, teď si to najednou pamatuješ. Já si pamatuju, že mi dlužíš prachy. Dobře, ty si prostě pamatuješ jenom, co chceš. Věci, prosím, jak ta hádka skončila, nebo respektive došlo k nějakému rozuzlení, samozřejmě, jak reagoval? Snažil jsem se ty peníze z něj dostat a on mi řekl, že mi nic vracet prostě nebude. Samozřejmě jsme se brutálně chytli a skončilo to tím, že on mě ještě vyhrožoval. Tak to je výborné. Takže on vám nezaplatil za práci a ještě vám vyhrožoval. A to ještě tím způsobem, jestli můžu, pane doktore, že on mi vlastně řekl, že jestli mu to nevyvezu, ty septiky, ano, takže následky ponesu já. Ano, čili jasné, což... vyhrožování. Tak to si teda vůbec nepamatuju tohle. Jo, to je zajímavý. Měsíc poté se tedy ty fekálie objevily ve vodě. Měsíc poté, co jste odmítl vyvést jaksi další septik. Takže to vypadá, že se o to postaral pan žalobce sám. Protože to jako... tomu nasvědčuje. Ne, on mi to tam schválně vypustil. Ne, já jsem nic nevypouštěl. Mně je vlastně divný, kdo mu to teďka vyváží. Když já to nedělám. Já si můžu zjednat firmu, kterou chci. Neříkám, že je zrovna z okolí, ale prostě... To je zajímavý. Nejdřív jsem jedinej. Hovno, co s ním může přijít. Teď už to byl někdo jiný. Ty jsi jedinej ve okolí. Jo. No, čili ono to celé vypadá opravdu, že bychom na ten spor měli nalížet z jiného úhlu, a sice z toho, že celé to, jak si vykonstruoval pan žalobce, z prostého důvodu, že dluží panu žalovanému 20 000 korun. Aby se vyhnul zaplacení toho dluhu, způsobil si sám škodu, kterou nyní chce takzvaně hodit právě na pana Pošahlíka. Vemte si, že mě to živí a já nejsem charita jako 20 000. No, a mě to taky ale živí to peněz. Je to pro mě dost peněz. Samozřejmě. Dost peněz. No. A nemám další otázky na svého mandanta, budu pokračovat výslechem pana žalobce, dovolíte-li. Tak děkuji, můžete se posadit. Postavte se, pane Boháči, pane doktore, prosím, začněte. Tak, pane Boháči, ono to celé vypadá, že ta vaše argumentace se pozvolna vlastně otáčí zpátky zase proti vám. Nevím, co se otáčí proti mně, ale já si stojím za svým. Tady máme viníka. No, jasně. No, vy si tady s prominutím pouze melete svoje, ovšem to neznamená, že to je pravda. Každopádně, ono lze velmi lehce doložit, že těch 20 tisíc dlužíte, já bych byl ale rád, kdybyste přeci jen našel trošku slušnosti a tady nám potvrdil existenci tohoto dluhu. Já samozřejmě těch 20 tisíc dluhu nepopírám. Dobře. Ale teď prostě bohužel jaksi nemám. To je zajímavý, já říkal teď si, prostě jak nemám. To koupaliště nenese, kolik to je peněz. No, teď asi ne, díky tobě. Jo. Teď asi ne. A vrátíš je kdy? Já tě vrátím, až na to budu zase mít. No, není to opravdu tak, že jste se chtěl z toho dluhu jaksi vyvázat a proto jste to celé vymyslel tak, že když už vám, jak si nemůže pan Vošalík být nadále k dispozici, co se týká toho vývozu toho septiku, tak jste se rozhodl, že se o toho postaráte sám a vyvezl jste to, ale takovým způsobem, který ho zároveň má poškodit. To rozhodně ne. Asi to osobně to myslím. To rozhodně ne. No. To je všechno vykonstruované. Když jsem to nebyl já, tak to musel být dělat. To je pravda, je to vykonstruované, ale pouze z vaší strany. Vy totiž nemáte žádné relevantní důkazy o tom, že by to způsobil opravdu můj mandant. Ale já na to mám svědky.
Já na to mám svědky, pane doktore. Jaké svědky? No svědci, kteří viděli tady pana Vošáhlíka, jak si tam mete toho svého smraďocha u rybníka. Vy rozhodně nemáte svědky na to, kteří by potvrdili, že v inkriminovaný okamžik vypouštěl celý obsah fekálního vozu do vašeho rybníka. Takový chatařů a podle tebe jsem jedinej viník já. Samozřejmě. Kdo jiný by to dělal? A proč? Já jenom chci upozornit také na to, že vy tady neustále opakujete, že svědci teda viděli, jak si můj mandant nedaleko toho rybníka meje ten fekální vůz. I kdyby to byla pravda, tak pouhé mytí toho vozu by nezpůsobilo tak silné znečištění toho rybníka. Neplavaly by tam ty exkrementy velké jako bojky, no, jak protože on tam říkal. Vypustil, on si ho tam jednak, Mila jednak ho tam vypustil. Protože on za to vyvážení taky musí platit. No, já mám dojem, že s tímto vaším tvrzením se opravdu nikam daleko neposuneme, protože vy opravdu nemáte relevantní důkaz a neustále omíláte to svoje. Já mám pocit, že to mohl opravdu udělat někdo jiný. Buď vy, anebo někdo... No tak já určitě ne teda. A kdo jiný by to dělal? Kdo jiný by na to měl zájem? 50 chatařů, no, možná by to být já. Možná by to mohl dělat někdo, kdo by si s vámi jaksi vyřizoval osobní účty. Se mnou, nemá kdo vyřizovat osobní účty. Já no nemám s nikým problém. No to není tak docela pravda, pane Boháči, protože je veřejné tajemství u vás na vesnici, že máte jaksi, řekněme, blížší vztah s jednou vdanou paní, která zrovna teda čirou náhodou pobývá v jedné z těch chat, které jsou nad rybníkem, takže... Možná, že tímto způsobem dopovím, když dovolíte. Takže tímto způsobem se vám třeba chtěl pomstit právě její manžel. To si nemyslím, jako jestli já mám s někým vztah, tak je to čistě moje soukromá věc, tohleto. A to tady přeci není předmětem dnešního jednání. No to s tím všechno souvisí, protože vše... Já na vás nemám další otázky, děkuji. Tak děkuji vám, pane doktore, vy máte otázky ke svému mandantovi? Mám, děkuji za slovo. Tak prosím. Pane Boháči, já bych rád upozornil na jednu skutečnost, že to, že tato situace nastala, došlo k tomu znečištění rybníku, tak má to značný ekologický dopad, jo, nejen na to prostředí, ale také na hygienu v okolí, že to je akt, který prostě byl velice lehkovážný. Já bych to tady z protistrany prostě nezlehčoval. Nevidím žádný rozdíl navíc mezi tím, jakým způsobem tady pan kolega říkal, že pouze omíláte to svoje, protistrana dělá to samé. Nicméně, vy jste nechal na své vlastní náklady tu vodu v tom rybníce vyčistit. Ano, ano? Stálo to 100 000 korun. Tak. A poté, co proběhlo to čištění, tak jste to nechal překontrolovat? No tak samozřejmě tyhle ty katastrofy ekologické se musí hlásit. A když to nahlásíte vy, tak to nahlásí samozřejmě za vás někdo jiný. Ano. Čili v podstatě mi tam přišla hygiena a provedla mi tam měření. Kolikrát? Třikrát. Třikrát dokonce. A upozornili mě, že pakliže nebudou v pořádku nějaké koliformní bakterie, rozumím, tak mi to koupaliště zavřou. A tím vlastně zlikvidují konec mého podnikání. Dobře, nicméně ta krajská hygienická stanice nebo ta kontrola konstatovala co? Že ta voda je v pořádku, tak že je nezávadná? Samozřejmě, že je nezávadná, ano. Nicméně budu chodit dále na kontroly, což je mi velice jako nepříjemné. Tomu věřím, to jako... protože tam by stačilo velmi málo, ano, aby ano, někdo ano, zase ano, sabotoval ano. A bude problém. Takže vy jste, když to konstatuji, nechal tu vodu vyčistit na své vlastní náklady, pak jste se ani nezbavil těch hygienických kontrol, které budou chodit i nadále, což by se nestalo, nechodili by tam tak často, kdyby k tomu nedošlo. Přišel jste o zisk na vstupném, protože jste musel zrušit ty koncerty. Samozřejmě, ano. Já jsem musel zrušit, nebo takhle, já jsem v červnu udělal koncert, ano. Ale jak si protože to mělo špatnou pověst po tom incidentu, aha, tak mi na ten koncert přišlo všeho všudy 5-6 lidí. Jo? Čili já jsem měl pak nasmluvený další koncert na srpen, ano, ano. A ten jsem teda už jako zrušil, protože mě bylo jasný, že tam prostě nikdo nepřijde. To mi ale přijde dost ztrát za jednu sezónu. Je to dost ztrát, protože když si vezmete, co stojí nasmluvání kapely, co stojí vlastně zvukař, co ano. stojí všechen ten ansábl kolem, ano, ano. Tak jsem přišel... Jednak o ztráty, ale jednak taky o dobrou pověst. Díky tady mistrovi. Nekoukej na mě prostě. Ano, nemluvě o těch smluvních pokutách. Tak a další smluvní pokuty samozřejmě potom.
Paní předsedkyně, já si myslím, že to je zcela výmluvné, že přičiněním tady pana žalovaného můj mandant přišel nejen k finanční ztrátě, ale také k poškození svého dobrého podnikatelského jména. Trváme na naší žalobě. Děkuji. Tak děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Evu Limburskou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já je znám oba, protože jsme sousedi. Tak co víte o tom jejich sporu o celé kauze? Tak o tom, že ty výkaly se dostaly až k Láďovi na koupaliště, to ví celý město. To je všeobecně známá věc, takže ano, vím o tom a díky tomu, že teda tam bydlím, tak jsem toho byla vlastně jakoby přítomna taky. Jakým způsobem jste do tohoto sporu zainteresovaná zrovna vy? Tak vzhledem k tomu, že mám chatu na stejné straně, jako má Martin, tak se tam vídáme a docela často ho vidím, jak s tím svým autem zajíždí dolů k vodě. Ježišmarja, Evo, tak ty nevím, proč si tohleto vymýšlíš. Jak vymýšlím? To jako to není, není pravda. Já si nic nevymýšlím a hlavně to jako nevidím nikdy jenom já. Nikdy jsem tam nejel. Ale prosím tě, to ví celá ves. Tak děkuji vám, to mě bude stačit. Pane doktore, máte otázky? Děkuji. Ano. Tedy, paní svědkyně, byste byla několikrát přítomna tomu, jak pan žalovaný sjel s tím fekálním vozem až k rybníku, až přímo k hladině vody. Přesně tak. Bylo to tak. Sice nahoře je komunikace, klasická asfaltová cesta, ano. Ale vlastně podél vody vede cesta, taková polní, je tam i zákaz jezdu. Nicméně spousta chatařů si tudy zkracuje cestu ke svým chatám a stejně tak činí ale i Martin. A nejhorší je, že on tam zajíždí teda ještě s tím hovnocucem, takže... Jasně. Já jsem si tam neskrátil cestu ani jednou. Ale ani prosím tě, teď znova říkám, x lidí tě vidělo, jako co, jo, co se nám tady snažíš namluvit? Nemáš nějaký důkaz? Nepotřebuji důkaz, teď to vidí všichni. Proč se tady hádáš? Já nevím, o co mu jde. Já taky nevím. Protože vím, že jsem nevinnej prostě. No, ale, ty víš? No, jasně. Aha. Paní svědkyně, vy jste, dalo by se říci, že jste ho tam viděla pana žalovaného jezdit pravidelně? No, samozřejmě, jezdí tam velice pravidelně, což mi přijde teda velice nezodpovědný, protože, jak jsem už říkala, tak je tam zákaz vjezdu. A takže tam nemá jezdit co normální auta a ještě hovnocu, s kterým může ukápnout kdykoliv do vody, teda... A že ukáplo, viď? Ukáplo mi tam nic. Dobře, ale a provádí pan žalovaný u té vody s tím fekálním vozem ještě něco jiného? No, tak to taky vědí všichni, že tam docela často teda to auto meje, že tam je takovej starý panelový nájezd, kterým se dá zajet vlastně až do vody. Aha. A tam xkrát už ta voda byla zaneřáděná tím, že prostě si tam... Nikdy jsem tam nezajel. Já mám prosím tě míčku v bývalým jezde, všichni to Martine, a všichni že vědí... Že si tam mejou auto hadicí. Jasně, a všichni vědí, jak si šetřivej a že šetříš vodu, že jo? To víme taky. Parchán šetřivej. A čuně. Normálně. Dobře, já si to normálně mejou ručou v jezde. Jo, jasně. Jo. Nevím, a proč tam teda to budu asi já nevím, kdo se tam viděla. Nicméně, paní svědkyně, vy tam bydlíte na tom místě už dlouhá léta. Ano, je to tak. Stalo se někdy předtím, že by ten rybník byl znečištěn takovým způsobem, jako od doby, co tam jezdí pan žalovaný, jak jste zmínila? No, ono to jako bylo, když tam jezdil, tak tam byl většinou nepořádek jenom kolem toho panelového vjezdu do rozumím. Toho rybníka. Ano. Teď teda to bylo v trošku větším měřítku, nebo teda v trošku, ve větším měřítku, v podstatě větším. A my jsme se teda i se sousedama bavili o tom, jak je to možný a aha. Došli jsme k tomu, že jediná možná věc je ta, že tam prostě ten auták vypustil, tak jako půlku asi. Já jsem že tam to, nic to nevypustil. Strašný. To byl takovej smrad. Nevypustil, nevypustil a nezajel jsem tam. Tak já jsem prostě nevyhrožoval. No, a jsme u toho. Tohleto, no jasně. No. Zajímavý, že se zastáváš svýho Ládíka. Vy. Jaký svýho Ládíka? Ale... Jako, jsi si nezapomněla, já jsem vdaná frajera. No jasně, ty jsi vdaná. No jasně, že jsem vdaná. Ty neznáš mýho mužery. Já ti tak přemýšlím, jestli náhodou ten tvůj manžel se nechtěl pomstit, víš? Můj manžel? Tvůj manžel. Ty jsi úplně upadne. Ne, jasně. Když byste můj manžel, no. Jako proč? A proč? Si myslím, že... Děkuji, paní předsedkyně. Dověděli jsme se podstatné informace, nicméně nebudu tolerovat, když spolu budete takto hovořit. Udělím také vám, paní svědkyně, pořádkovou pokutu. Vy jste o tom byli spraveni, jak vy, pane žalovaný, tak vy, pane žalobce, že pořádkovou pokutu můžete dostat a to není zrovna málo peněz. Takže, pane doktore,
Paní předsedkyně, myslím si, podle toho, co jsme tady vyslechli od paní svědkyně, že bylo pouze otázkou času, než k něčemu takovému dojde, protože pan žalovaný tam zajíždí do zákazu vjezdu a na místo, kam prostě s takovým zařízením vůbec nemá co dělat. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji vám. Nicméně stále vaše strana jaksi nevyvrátila to, že to mohl udělat také někdo jiný. To určitě. Pane doktore, vy máte otázky Děkuji. Ke svědkyni? Ano, já se domnívám, že se jaksi motáme v kruhu. Vůbec nechápu pana kolegu, co měl výslech paní svědkyně dokázat, protože ona tady pouze opakuje to, co dokola opakuje pan žalobce. Každopádně tady nebyl předložen žádný důkaz o tom, že by rybník v tak masivní míře znečistil právě můj mandant. Kdo by to asi byl jiný? No to by mohl být kdokoliv, paní svědkyně. Úplně kdokoliv. Protože i já se budu opakovat, když řeknu, že pokud by byla pravda to, že můj klient tam jaksi ten fekální vůz občas myl, tak by nebylo možné pouhým mytím znečistit tento rybník v takto masivní míře. To by musel obsah toho fekálního vozu vypustit ano, celý. Ano. To se nestalo, na to nemáte žádný důkaz. Vy na to nemáte žádný důkaz. Ale vy tak zase nemáte žádný důkaz na to, že to je jiná. Je to pouze vaše domněnka, paní svědkyně. Důkaz domněnka. Na to prostě nemáte. Jaký důkazy pořád? Všichni vědí, že to byl on. Tady... Tak, pane doktore, vstoupím do vašeho konstatování, do vašich diskuzí. Samozřejmě faktem také zůstává, že váš mandant je tím nejpravděpodobnějším pachatelem a vy musíte jaksi buď vyvrátit to, že tvrzení pana žalobce stojí na pravdě, či nikoli. To je také na vás. Ano, jistě, chápu. Každopádně podstatné také říci, že důvod, proč tady je dnes paní svědkyně, je ten, že se nemá, jak si s mým klientem, příliš ráda. Je to pravda? No, ale to s tím nemá co dělat, že jo? Já říkám pravdu. To s tím má hodně co dělat, no, paní to svědkyně. Nemá. Je tady další důležitá věc, kterou je potřeba zmínit, a to je to, že vy máte k panu Boháčovi jaksi blíž, než je běžné. Tak. Můj klient, já to dopovím, když dovolíte, já to dopovím. Můj klient je shodou okolností velmi blízký kamarád, prakticky asi nejlepší kamarád vašeho manžela. To já vím. Má dobrýho kamaráda vyloženě. Pan Vošahlík se vám v této věci jaksi snažil domluvit. No, pan Vošahlík se měl to, jo. Ten se mi snažil domluvit, no. A nevím hlavně, k čemu by měl domlouvat. Protože nějaký vesnický keci, jak jsem říká, tak jsem nevím vůbec, proč se sem tahaj. Vůbec netuším. A to, že se Martin ožere v hospodě a pak má blbý keci, no tak to už je jiná věc. No, a o tom se opravdu nemusíme bavit. Ne jako tím, že bych se třeba cítila vinná, ale prostě tam není o čem se bavit. No, a říkám to naposledy. My se tady, paní svědkyně, budeme bavit o tom, co uznáme za vhodné. Vy nám tady nebudete diktovat, jakým směrem... Ale proč se tam tahá můj soukromý život? Jakým směrem kdo povede výslech, taky budu oceňovat, když mi nebudete neustále skákat. Je vidět, koho se tady zastáváš, ne? A... Prostě. No tebe se rozhodně zastávat nebudu, když nám lež do rybníka. Klid. Já moje tam nebyly. Moje a moje asi jo. Tak, no. Pane doktore, máte otázky, prosím? Ne, já bych chtěl na závěr říci, že se domnívám, že paní svědkyně je proti mému klientovi zaujatá, pouze tady jaksi papouškuje to, co tady bylo paní svědkyni právě panem žalobcem paní svědkyni nakukáno, abych tak nadnesedně použil ornitologický slovník. Nemám další otázky. Děkuji. Tak děkuji vám, pane doktore. Paní svědkyně, vám také poděkuji. Váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Kamila Otčenáška. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? No, oba dva je znám. Čau. Velmi dobře. S Martinem jsme chodili do školy, já jsem teda propad, takže on je jako asi o rok starší teda jako v tomhle. A jsme nachlastali jsme se hodně, no, že jo, tohle. Maria. A tak dále. Tak, takže ho znám hodně svědku, dobře. Dobře, pane svědku. Chci říct ještě teda... Tady Boháče, my mu říkáme škrt teda, ale on jako není bohatý, takže se ho znám taky moc dobře. Ještě jsem nepropad s tebou. Chytrý a my vlastně všichni bydlíme tak nějak u sebe, že jsme jako sousedi.
Tak výborně. Pane odčenášku, dohodneme se na jedné věci. Pokusíte se odpovídat konkrétně, věcně. To, zdali jste s panem žalovaným, jak si trávili čas v restauračních zařízeních, není úplně podstatné. Podstatné je, že se znáte dobře, že se znáte dlouho, že o této kauze víte mnohé, že také víte o panu Boháčovi, i když mu říkáte škrt, to přivěřte tomu, není pro soud to nejpodstatnější. V každém případě, jaký je váš názor na celou situaci, na celý spor? No ona, ta kauza asi bude trošku jiná. To jako asi bude... Tak jak jiná? Jako překvapený, no jako... A to by mě zajímalo teda. To neskákej. Já jsem s Martinem, jako Martin je hrozně hodnej, jako dobře maká, takhle prostě ten bordel prostě jako vyváží jako dobře, že on je to jako není to nějak oblíbený, jo, že jo, smraděl, že on, ne, jsou drzí, že ti tohle to říkají, že jo, ale no, ale na druhou stranu já jsem se včera dozvěděl nějaký informace a ty vlastně to asi trošku změnějí, no. Dobře, takže vy přinášíte nějaké informace, o kterých neměl do této chvíle nikdo žádné ponětí. No, nikdo o tom vůbec nevěděl, ani bohovi. Takže... No, pane doktore, tak já tady předám slovo vám a uvidíme, co se dovíme. Děkuji. Já se tedy logicky zeptám, jaké zásadní informace přinášíte, pane svědku? No, já včera s úplně náhodou, tak jsem šel odpoledne k Větvím. To je u nás u baráku Větve, to jsou Vietnamci. A tam u toho seděl Franta Šimáček a byl na padrť. A tak jsem šel okolo, jak jsme dali nějak řeč a jsem koupil ještě plecatici vodky. Ano. No a tak jsme kecali a ono z něj vlastně vylezlo to, že vlastně všechno je to nahraný, jakože to je vlastně jako taková upravená pomsta. Já bych jenom upozornil pana svědka, aby se nevyjadřoval o Vietnamcích jako o větvích, je to poměrně nevhodné. Zavání nám to tady trošku rasismem, to není potřeba slyšet, ale vnesme tedy opravdu světlo do toho a zkuste nám to vysvětlit, abychom to pochopili. Jako jsem říkal, vy chcete potvrdit, že šlo o jakési spiknutí proti mému mandantovi? No, že to je prostě vykonstruovaná jako pomsta. Jako, že si to prostě někdo vymyslel a že prostě to Martin neudělal, že v tom prostě nevině a že prostě to je úplně jinak. Že ta kauza tak, bude prostě jiná. Jako. Dobře, tak nám řekněte, jak to je? No, Martin blbec obdělává Elišku. Obdělává, máte na mysli? No, jako, že s ním, jako to... Že má intimní poměr. No. Mm-hmm. A že... To musíš vykecat všechno, jako. Ty vole, tak... Já nevím, no. A, no. Jako on, a ona, ta Eliška, je jako sousedka jejich, jo? Ano. No a Tomáš, ten její manžel, tak se to dozvěděl, že jo? Tak chytnul nerval, že jo? To je divný. No a vlastně vymyslel něco, ještě měla tam dva kámoše nějaký blbce, a on prostě vymyslel tuhle tu pomstu s tím, jako že to hodí jako na něj, ale jako i s tím jako zvládil, protože Láďo se psychopat rapl. No to seš? Jako promiň, ale já jsem úplně v lese teď. Jako o co jde tady teďko? V lese, no to je... No ne? Pokračujte, pane svědku. Prostě tak jako vlastně věděli, jako, že on se toho chytne, že fakt... Jsi někdy fakt vyndanej. Tak prostě, čeho se chytne? No, jako, že se chytne toho, že to jako bude jako na něj. Aha. No, protože ty jsi to svět samozřejmě na mě a já jsem to nebyl, že jo? No, tady vlastně, vypadá prostě, no, že debílek Tomáš jako to prostě furt, hodil. Protože nevíme, o co tady jde, jako. Ty tady měli nějaký blbosti. Nějaký blbosti? No, a prostě nevíme, prostě, o co jde, nikdo tady teď kolem, jako. A on s tím počítal. Přesně jak budeš reagovat, tak on s tím počítal, že na něj vyjedeš. No, s tím, že se chováš jak debil. No a ty se chováš inteligentně, no, asi tady teďko zrovna. No, ale tady kraviny akorát. No. Ano, ono tedy došlo k tomu, že ti to aktéři to celé zinscenovali, aby to jaksi vypadalo, že no, za to může jasný, můj mandat. No, to jsem chtěl říct právě. No, děláš si p***ně? Děláš si ze mě p***si? No. Počkej, kdo to teda vypustil, tu jímku, nebo co? Já vám to řeknu. Tomáš vypustil tu žumpu, ten bordel. Tomáš. No jasně, do toho rybníka, aby to bylo nevěře. Jako je hajzl. Já jsem to říkal, že to byl někdo jiný. Jako je hajzl. Že to bude kvůli nevěře. Je to tady, je to tady. Pane svědku, který to kvůli tvojí nevěře, vole, že jo. Pane svědku, který Tomáš? No to je Tomáš, ten manžel ty Elišky. Ty jako, co jí obdělal tady. To je super, že on nás nechal hádat se, jako jo, a pozdali si nás. Tak není blbej, že jo. A pošleboval se to, no to je super, no. Tak já myslím, že pan svědek nám možná trošku komplikovaně vysvětlil situaci, ovšem myslím si, že je z toho docela patrné, že
celá věc se udála tímto způsobem, to znamená, že za znečištění může jaksi třetí osoba. To je mi divný, Evo, ty jsi to musela vědět, to mi neříkej jako tohleto. Já jsem nic nevěděla, nejmi ne, a v tom případě si myslím, no, že... Moment, ty jsi o tom věděla. Ne, jasný. Nekecej! Ty vole, tak ty ke mně chodí ty vole, a potom tak nakonec... Vycháte, nevíte, jako co ty vole, jako ty ke mně chodí nechněme. Máš bezinky, ty vole, na tebe. Neustý, na tebe. Mě do toho uvrtali kluci, já za nic nemůžu. Takže jsi to věděla. Ne, já prostě mi do toho vrtali kluci. To je výborný, kdyby jsi mi to řekla, do prdele, tak tady vůbec dneska nejsme. Jsme si to vyřešili mezi sebou. A je to venku, ne? Tak v podstatě jsme zažili, jak se může soudní jednání vyřešit bez otázek. Padlo zde asi vše, co jsme měli vyslechnout. Všechno podstatné, padly argumenty. I vlastně jakási obhajoba na stranu vašeho mandanta, pane doktore. Máte ještě nějaké shrnutí, otázky, ne, či cokoliv? Nikoli. Já myslím, že tato kauza o exkrementech nám opravdu vyvrcholila touhle hádkou a nemám další otázky. Tak dobře, děkuji vám. Já bych pouze verifikovala prostě jednu situaci, informace a tak dále. Paní svědkyně, postavte se, prosím. Tak, paní Nymburská, z toho všeho, co zde zaznělo, je patrné, že jste o všem tedy věděla. No, věděla, no. Víte o tom, že jako výborný svědkyně musíte vypovídat pravdivě a že musíte soudu sdělit, vše, co o projednávaném případu víte. A pokud to neuděláte, takže se vystavujete trestnímu postihu. No, bohužel jsem to trochu podcenila, no. Podcenila jste to. Hodně. Myslím tě, buď už stichá. Tak Láďo, nezhoršuj to. Peace. Paní Nymburská, já tuto celou situaci uzavřu symbolickou pokutou. Uděluji vám pořádkovou pokutu za nerespektování soudu. Zbytek si asi musíte vyřešit všichni mezi sebou, ale mimo tuto soudní síň. Ta pokuta bude ve výši 3 500 korun. Můžete se posadit. To ještě můžete být ráda, jsem velmi lidská. Děkuju. Pane doktore, vy máte otázky ke svědkovi? Myslím si, že... Absolutně žádné, děkuji. Už nejsou potřeba vůbec žádné otázky, protože v podstatě víme vše. Děkuji, pane svědku, za vaše svědectví. Můžete se posadit. Děkuji. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Vaše strana? Ne, děkuji. Děkuji, vaše strana? Ne, děkuji. Děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. V tuto chvíli dávám vám oběma, právní zástupci, prostor, abyste se poradili se svými mandanty, protože dojde zřejmě k nějakým procesním změnám. Pane doktore, hotovo? Ano. Tak prosím. Vážená paní předsedkyně, můj mandant se pod vlivem nových informací rozhodl pro zpětvzetí návrhu a panu Vošahlíkovi se touto cestou omlouvá. Dobře, dám vám prostor, můžete se omluvit. Postavte se. Já bych se tě chtěl tady omluvit. Promiň, že jsem teda udělal ty unáhlené závěry a... Já to beru, Ládě, od tebe. Od jestli budeš chtít, tak pojďme spolu na pivo a dobrý, nějak to vyřešíme. No, ale... Dobře, to znamená, že vy tedy souhlasíte s tím zpětvzetím návrhu. Ano, souhlasím, samozřejmě, já jsem šťastný, já jsem to říkal od začátku, že jsem nevinný. Dobře, děkuji. Bohužel Ládě je horká hlava. Děkuji, mě toto vyjádření od vás bude stačit, pane doktore. Potvrzuji. Tak děkuji vám, pane doktore. Soud rozhodne. Přítomní, vyslechněte usnesení soudu. Za prvé, řízení o náhradu škody ve výši 100 000 korun se zastavuje. Za druhé, žalobce je povinen zaplatit žalovanému k rukám jeho právního zástupce náhradu nákladu řízení ve výši 26 136 korun do 3 dnů od právní moci tohoto usnesení. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Pravda nakonec vyšla najevo. Láďa se Martinovi omluvil za falešné obvinění a hněv obou mužů se obrátil proti jejich sousedovi Tomášovi a jeho kumpánům Františkovi a Evě. Netrvalo dlouho a Ladislav Boháč stál znovu v roli žalobce u soudu, tentokrát však proti skutečnému viníkovi, Tomášovi. Vina mu byla jasně prokázána a tak musel Láďovi zaplatit všechno do poslední koruny. Žárlivost mu zkrátka vyšla draho. Martinův poměr s Tomášovou Eliškou se na malém městě po soudním řízení rychle provalil a tak se zdá, že všichni brzy opět stanou u soudu. Tentokrát ovšem
rozvodového.